Celý tento rok vám přinášíme reportáže z malé, ale velmi akční vesničky pod Pálavou z Milovic. Závěrečný měsíc má dvě části a obě za sebou pořádané akce zorganizoval spolek maminek Milovčánek. Nacházíme se v Milovicích, v místním atriu a bude se tady konat vlastně mikulášská besídka. Kdo tady tu besídku uspořádal? Spolek Milovčánek. Program besídky bude vlastně, že děti si vyrábějou stromečky, sněžítko si můžou vyrobit, můžou si tady potom vyfotit ve fotokoutku a vlastně o 16:30 nám přijde Mikuláš s čertem a andělem. Prozradíte, kdo bude v roli Mikuláše, čerta a anděla? Myslíte, že můžu? Budou to vlastně taky tatínci od maminek ze spolku. Každé dítě vlastně bude muset říct, nebo aspoň se pokusí říct básničku a za to vlastně dostane balíček cukrovinek. A tak se nám nejdříve pomalu rozjeli mikulášské dílničky, na které se přihlásilo okolo 40 dětí. Pojďme se podívat, co všechno si děti mohly vyrobit. Teď si vlastně obkreslujou tady podle misky, si dělají kolečka a z toho potom vznikne vlastně takové těžítko. Na to si budou ještě dělat stromeček, to, nebo sněhuláčka tady mají, nebo takového panduláčka. Můžou si na to vlastně cokoliv vyrobit, co jim napadne. Koho to napadlo třeba tady to vyrábění, nebo kde berete inspiraci? Napadlo to mě a hledala jsem inspiraci na internetu. No udělej si to, co chceš, sněhuláčka, ale dívej, sněhuláčka vlastně, já ti donesu bílý papír a zelený. Tak Silvinko, co teď budeš vyrábět? Budu vyrábět to sněžítko. A jak co teďkom si udělala a co teď tě čeká nebo co budeš dělat dál? Teď jsem udělala kroužek a teďka budu obkreslovat sněhulačka. Takhle to má pak vypadat. Je, a to má takové krásné i kamínky, tak ty si tam taky nalepíš? Ano. Nalepím si tam krásné kamínky svítivé. Adrianko, vy tady pomáháte dětem, takže to je tady rodina, nebo s kým jste přišla? Já tady mám sestřenku. Dívám se, že i Rozárka čeká, že jí pomůžete, takže jste si vzala tady na starosti víc dětí. No, tak asi jo. Jo. Takže s čím dětem pomáháte, co je pro nich takové nejtěžší? Vystřihnout stromeček. Stelinko, těšíš se na Vánoc? Hrozně moc. Budeš si ještě psát dopis Ježíškovi, anebo už jsi ho napsala? Už jsem ho napsala a už jsem ho i odnesla. Takže já se zeptám, co si taková holčička v tvém věku může přát od Ježíška? Tak já jsem si přála jednodílné pyžamo, přála jsem si takový boty na kolečkách a ještě jsem si přála výrobu slizu. To je alespoň pořádné přání, ale před Ježíškem musí děti zvládnout ještě čerta, Mikuláše a anděla, kteří už jsou za dveřmi. Těšíš se dneska na čerta, Mikuláše anebo anděla? Na anděla a na Mikuláše. Na čerta se netěší? Ne, na čerta se netěším, čertu se bojím. Bojíš se čerta? Jo. Čert bývá takový stresilný. Ale v Milovicích jsou samé hodné děti a tak si čert nikoho neodnesl, ale naopak děti dostali něco na mlsání za básničku. Sníh se sype z nebeského pouště, padá na dům na prázdneří, do vlasů vydal máře. Mikuláš jeho dobrá, nosí na a slovivý brambory do vlasů vydal. Super. A zlobíš nebo nezlobíš vámku? Ne. Spolek Milovčánek to hezky dětem přichystal a hned následující den bude zase v akci. Tentokrát na prvním vánočním jarmarku, který připravili společně s obcí, hasiči a myslivci. Na jarmark se můžete těšit v následující reportáži z Milovic. Aha. Mám pipi. No, když se vyhýbá teda čertu, nějak bych si dělal.